jsme na místě, které se jmenuje Paselis. Proč jsme sem přišli? To za chviličku zjíte. Rozhodně ne kvůli tady těmi tomu lodím. Tohle jsou totiž zbytky starořímského, starořeckého, prostě antického přístavu, které si pro svoji krásu oblíbil i Alexandr Veliký. A byl je tady někde pohřbený i se svým pokladem, takže půjdeme po jeho stopách. Na hlavní ulici a výhoda tady téhleté památky je taky to, že to tady všechno nádherně voní pod celým lesem. A jak se mi vidíte, tak tady není ani moc lidí, žádní napůjší turisté. No a tohleto je divadlo tak, jak by mělo být. Prostě není vůbec upravovaný. Není vůbec rekonstruovaný. Tak, jak tady sedával Alexander Makaronský, tak od té doby to tady zůstalo. Stejně jako teď si tady nechávají odpočívat svoje zadky.
to je zbytek starého přístavu.